Do Braňan na letošní pálení čarodějnic dorazila také nefalšovaná čarodějnice, a to v podání Petry Černocké. Tady probíhalo pálení čarodějnic pod záštitou obecního úřadu Severočeských dolů a hasičů Braňany a sportovců, to znamená našich fotbalistů. První bylo předání pozemku od Severočeských dolů, to znamená takový skulturněný tefrity, a další byla tady Petra Černocká, která zpívala, měla tady hodinový program. Potom bylo 3hodinový program přímo pro děti, tančení s Nikou, a v 7 hodin proběhne zpívání s Martinem Maxou. Krása nebeská, kár, kár, nádhera. Nádhera, počasí se vydařilo, čarodějně se nám tady sešlo, jídlo a pití, habaděj. Tuhle akci už děláme 20 let. A každý rok je to jiný prostě, jo. Vymýšlíme kraviny, vymýšlíme různý převleky a takový různý záludnosti, jo. Pocukní, co mám, to vám ani nebudu ukazovat. Tam je to strašidelný. Pavouci a já nevím, co všechno. A jinak jako akce pořád nádherný, prostě se to tady mění pořád. Akorát mě chtěli upálit v loni. Dneska teda taky, ale už tam mám kolegyni, jo. Ale já si musím chviličku sundat, abych na vás lépe viděla. Adélko, ahoj. Dneska jsi tady na pálení čarodějnic. Jak se ti tady líbí? Dobře. A za co ty jdeš dneska? Co to máš za obleček? Čarodějnice. Mikuláši, jak se tobě tady dneska líbí? Dobře, já jsem byl ještě na jednom. Ještě na jedný pálení čarodějnice. No. A co to máš na obliči za masku? Takovou nějakou, já nevím, jako, ale je to nějaký bubák. Ahoj, Verunko, jak se tobě tady dneska líbí na pálení čarodějnice? Dobře. A už jsi byla opět buřta? Jo. Taky, a chutnal ti? Jo. A za co ty jdeš dneska? Za čarodějnici nebo za nějakou? Jo, ale já jsem dneska tady, protože dneska jsem tady byla. Že si ti tady líbí, že jsou tady děti? Jo. Tak jo, děkuju. Strašně moc, hodně. Je to tady dobrý, mají tady dobrý langoše, dělají dobrý všechno. Tady spálili čarodějnici, no. Pro agenturu JV Press, Honza Vraný, Braňany.